rádo, když bude radova malinká, ale každý se ani sápal, bylo málo ještě. A už je těch měrech víc malinko, ale to je málo. Černá barva je klasika, vej. Bába pohodářka. Ty to strčíš až do houby. Já bych se nedívala, kdyby ten foťák kousla. Ona, to, ona doma se ráda předvádí před ním. Teď jí bleskneš a ona se lekne. Já nebleskám. Ne? A lupy zase, že jak jsou krysaříci ve stresu, jak lupatěj? Máme tady taky samá lupa. Koukala jsi, jak se vodějí psi? A jak musí ukázat pak zuby a tak? Takhle... Ještě nekoukala. Zuby se ukazují takhle, na týhle vám to ukážu. Vy radši na ní nešajíte, na ty zuby. Takhle. Musí vidět zuby. Zkus těch zubů. Tamhle tata neukáže vůbec. Ta, ty mě do huby nepustí, ona přes zubu je. No, prostě ten zkus musí být vidět. Musí mít ty zuby u sebe, bylo vidět, že má nůžkovitý zkus. A že jí nechybí žádný zuby. To je taky naučující vás. Já si ty poměrně, ale teď nemůžu, co dělá na zvířata. Já totiž měla check-inu zamluvenou paní. A já jsem si ji pak nechala, víš. Takže ta paní je strašně pořadní. Takže čeká rok. A pak mám hrůku z hlavy mladou, jedna ženská chce hnědou fanu, ale ta nemá šanci. Teď mám dvě hnědý a dvě černý. Chceš pánčko? No a pánček no, hlouku jsou. No, ta je prodejná, ta žrádla. To je ta lupa, samá lupa. Tam řve Janě pes. No tak to je jasný, mě by chyběli všechny čtyři. Ale on je hrana, ten pejsek. A tam je hrana Diana, takže mám buba na Slovensku. Ani ani jeden nebude. No, čekala, to měli dneska přijet. To je brácha její, já ještě vypadu za to. Ještě mám jednoho v Praze, soukyně má v Praze, tam má čupřina. Ale to nevím, a čerta ten je v Praze. Takové nejde do kruhu, tak ji to nedávají, což vyleze tam vlastně. Po obety, po dalšince, nějaký tablet, potřeba tablet. No to je máš růžovej. No, jak si včera zvukl.
Jsem zdravý. Molly.